albu bude dít. K albu budou ještě vlastně dohromady k albu bude klip Silent Kill, potom bude klip ještě jeden, potom bude klip ještě jeden a potom bude klip ještě jeden. To znamená, že 4 klipy budou k albu Silent Kill, ještě než Silent Kill vůbec vyjde. Na albu Silent Kill bude 14 písniček. Z toho 6 hostů. Nějaký hosti, který už se mnou spolupracovali, nějaký hosti, který se mnou ještě nespolupracovali. 14 písniček, 4 klipy, 1.9. první klip, 1.10. full album. Dík. Pojďme říct teda, aspoň když jsme tady takhle společně, pojďme říct teda hosty, aspoň ne, nebo to nebudem provařovat. Mám říct hosty všechny. Mám říct všechny hosty. Čet chce zase ženy hosty. Nevidím odpovědi ještě. Kdo jsou tam bude? To je málo odpovědí, jo, na to, abych řekl všechny hosty. Odraz Zetko, jako zrče na mých brejlích mimochodem. Stejně jak je můj strop tady. Kačená moje holka. Takhle v zrcadle, umělecky. Zamávej kačí. Super. No. Mám říct hosty už tady do píči, jenom mám jít do hajzlu, vole. Čet, kurva, udělejte bordel, vole, jestli chcete vědět víc. Nákačí, dokud to, vole, než to vyžblunknu. Malej bordel v Četíku, malej bordel v Četíku. Dělej do píči. Prostě já přijedu na Zeče jednou za rok, more, a tady je bouřka. Do Ostravy, co jsem přinesl? Bouřku. Moje přítomnost a trkovitost nosí bouřku. Říkej píčo. Tak jo, řeknu hosty. Asi teda. Jako první host. Který ho takhle oficiálně prozradím, je můj brácha Slagr. To bylo nečekaný, co? Jako druhý host, který ho prozradím, je můj brácha Jakub Izomandias. To bylo taky nečekaný, co? Jako třetí host, který ho oficiálně prozradím, je můj brácha nikdo jiný než Dominik Drakouš Nintendo. Jako čtvrtý host, který ho prozradím, je můj brácha Strejda Separ. Shoutout Separ. Jako pátý host, který ho prozradím. Teď to mám říct jakoby ty mystery hosty, nebo si to mám nechat. Takže máme to shrnutý, zatímco jsem řekl Slagr, Izo, Nick, Separ. Ještě dva chybí. Zatím jsem prozradil 4 hosty. No. Ale málo lidí jako to, málo lidí to chce asi jako. Asi můžem, no. Asi bychom mohli. Jako pátý host je můj brácha Viktor Šín. Big Brr, věc, co spolu máme nahranou, odstřelí vám to hlavy. Dávejte pozor. Tímto zdravím Viktora. A
jako šestej host. Jako šestej host. Jako poslední host. Čet schválně, tipněte si. Tipněte si a tipněte si. To tak to máme, takhle shrneme, jo, to takže Slager, Izo, Nick, Separ, Viktor a poslední host. Schválně chat, jestli uhádnete posledního hosta, vole, jsem zvědavý. Známe se už dlouho a ještě jsme spolu nic neudělali, tak mě napadlo, že bychom to mohli spáchat právě teď na tady tom velkým albu. Pičo, snad nikdo to nenapsal. Jo, napsal. Napsal to někdo. Přesně tak, už se tam někdo píše častějiš. Pojďme si toho posledního hosta, vole, vybudovat tady společně sami. Takže ještě jednou opakuju, vole, hosty, naposled, úplně naposled. Opakuju hosty. Slager, Izo, Nick, Separ, Viktor a Kalin, není to nikdo jiný. Big Brr. Tohle to bude extrémně dojebané album. 6 hostů, 14 tracků. Je to tak. S Kalinem máme taky náhradou bombu. Takže, hoši, přidržte se, připoutejte se, more. Máte se na co těšit. Easy. GG. GG, hoši. Takže tak, no. Je tam 14 věcí z toho 6 feetů, to už jsem říkal. 6 feetů jsem teď řekl s kým. 1.9. vlastně s klipem odhalím cover a tracklist. A na 4 věci z alba budou klipy ještě předtím, než vyjde album. Distance na albu nebude, protože Distance je Dominikova písnička a jenom Dominik si učí, co se s Distancem bude dít. Mimochodem, vyšla už Silent Kill Tour, lístky jsou v předprodeji, na spousta vlnách už jsou kruhy, na spousta zastávkách už jsou třetí vlny, to znamená, že neváhejte, já to sdílím teď za chvíli, a nakupujte lístky na Silent Kill Tour. Na Silent Kill Tour budou speciální hosti, doufám, že i ty hosti, který mám na albu, a i jiný hostič. To bylo vždycky v Counter-Strike, takový, co jsi mě zachránil od teroristů. Co zahrnuje VIP stupenka? VIP stupenka zahrnuje VIP přístup. Pojďme na nějaké otázky, no dobře, ptejte se chat, ptejte se, vole, co vás zajímá, abych uzavřel tady ten streamec. Přidáš Liberec do tour? Nepřidám, bohužel. Jaký otázky ještě ke mně, než půjdu do píče? Budou bundy zase, ano, bundy budou v zimě. Teď by to nemělo moc smysl, kámo. Vidíme se v Roxy, je srský. Jak se těšíš na dnešní show? Jsem docela dojebanej, ale pojďme. Pojďme do toho. Budou kaloty jako merch. Zatím neplánuju to tak udělat. Bude někdy něco s Rickem, uvidíme. Chceme hulení nocou zulený, to je šuplíkovka, uvidíme, kdy bude ta správná chvíle jí dát ben. Aj. Pořád neudíš? No. Chlasta, menesí vitamin. Bude šiltovka? Bude. Však je věku minus 10 more, ale tak to někde na Sibiři. Zase do spálení já nepálím, kámo, ale v pohodě, já mám menesí vitamin. Bude nějaký merch k albu, bude jak zmrt, ale dropnu ho až dropem celého alba. Řekl jsem si, že bych ho mohl dropnout hned teď, ale počkám si, abyste si to album mohli poslechnout a pak se rozhodnout na základě toho, jak to vidíte, a já myslím, že to uvidíte velice dobře,
a chystám tam i nějaký speciální limitované věci, takže dávejte pozor, bude to lit. Budou nové mikiny? Ano, budou. Kdy vyjde album? 1.10. Už chci album? Ano, album 1.10., první klipec, 1.9., Big Brr. Mimochodem díky moc Ostrava, vole, bylo to super a díky moc Vary minulý týden, lit jak zmrt a Pardubice, díky moc, super, paternová show Dominika. Neul a nechlastej jsem čet. Jakou máš nejlepší kérku? Všechny, to je jasný. Budeš mít nový koukly? Uvidíme, koukly mám taky rád, vole. Píču, já slyším, vole, Kubu až dolů, ne, slyšel jsi? On prostě, když se směje, tak padá barák. Ještě něco, nějaký otázky, vole, smysluplný, rozumný. Řekli jsme si teda hosty na album, řekli jsme si, kdy vychází první klipec. První klipec vychází 1.9., což je v pátek v 8 hodin. Hosti album, už jsme si řekli, 6 kamarádů mých. Nevím, jestli to zopakovávat asi nebudu. Celý album vychází 1.10. K albu budou 4 klipec, 4 klipy dohromady. Dneska zrče 0-0 Aquarius. Venku to je docela dost Aquarius. Díky Ostrava a Vady minulej týden. A Pardubice, nemám hlas, ale to se spraví. Na klipu bude feed teď nebo ne? Ne, teď první klip Silent Kill je solová Patriková věc. Forever, trepidne, drill, lítám jak pterodactyl. Vy už jste slyšeli líky na YouTube, já jsem si jistý. Jak dlouho jsi pracoval na albu? Tím, že jsem pracoval na albu od začátku roku a u toho jsem ještě zároveň dělal trepenu se Slagrem, tak nevím, jestli se to počítá, ale na tomto albu jsem se dal velice záležet. Je tam 14 pikantních věcí, které se určitě budou objevovat v našem playlistu. Big Brr, dělám to pro sebe, svoji rodinu a hlavně pro vás, smrdi. Bude Spotify 1.9. Ano, věci, co vyjdou, věci, na které vyjde klip, vyjdou hned i na Spotify, takže můžete, ano, je poslouchat i na ostatních platformách, než jen zechcaný YouTube. Kolik bude stát ten dres, to ještě uvidíme. Dres je ještě brzo. Český Budějovice, bohužel, nebo jsou v tour, myslím. Jsou v tour, vole, vlastně. Píčo tam chče, jak zmrt. Prostě kračko, čum. Já přijdu k moři, more, a vyvolám bouřku. Co to má vej? To jsme byla v Ostravě, co jsem tam přitáh. Začneme to na kačku. Hvězdička. No nic. Viděl bych to asi, že se na to vyjebem. Řekli jsme všechno podstatný. Zopakuji rekapitulaci podstatných informací, což je 1.9. v 8. 20.00 klip YouTube. 1.10. full album, k albu 4 klipy, hosti 6 mých kamarádů, Big Brr. A to je asi tak všechno. Dneska zrče, díky Ostrava, Vary a Pardubice a jdu do píči. Prosím, paní. Tak jo. Díky moc, chat, že jste tady se mnou byli, vole. Zkrátili jste mi chvíli, než se půjdu připravit na zrče deštivou show. Buďte připraveni na nové věci, protože myslím si, že tady to album je jedno z nejpikantnějších albumů, který jsem za svůj celý skurvený život dal ven. Dal jsem do toho hodně. Opravdu myslím, že tohle to album bude vstup do další kapitoly, ale bez toho vstupu by to nešlo. A to ještě nevíte, co plánujeme na další rok. Díky, chat. Mějte se hezky. Čau. Zrče, kdo je tady? Vidíme se 0000000 Aquarius. Akvárko. Čau.
Četec, mám vás rád, zmrdí. Dávajte na sebe pozor. Tak, hotovo. Jo, ještě vyprout bych to mohl, jo. No, vyprout bych to ještě mohl. Čau. Dík, nejá.